Úspora času a zjednodušení ovládacích panelů pro odběr vzorků představují základní předpoklad kvalitního projektu a provozu elektráren, které dlouhodobě usilují o zvyšování své účinnosti. Ovládací panely mohou být složité, protože ovládají celou řadu chemických měření, která jsou nezbytná k ochraně proti korozi a tvorbě usazenin. Zde je ovládací panel, na kterém určené jedno- a dvoukanálové převodníky potřebují značné množství místa, komplikují zapojení i funkčnost a tím se zvyšují náklady na vybavení, instalaci, náhradní díly a údržbu. Současně odečítat z většího počtu displejů může být navíc obtížné. S vícekanálovým a víceparametrovým převodníkem, jako je například Mettler Toledo M800, lze snížit počet přístrojů. Převodník M800 umožňuje přijímat až 4 analytické senzory. Díky tomu můžete snížit počet převodníků, optimalizovat návrh a konfiguraci a navíc také zlepšit ergonomii. Výsledkem je kompaktnější a jednodušší konstrukce ovládacího panelu, která zamezí omylům a ušetří vám čas i náklady. Převodník M800 může zobrazovat a vydávat až 8 chemických parametrů. Na jedné obrazovce lze zobrazit doplňková měření, například specifickou akationtovou vodivost a kationtovou vodivost v nepřítomnosti plynu, pH vypočtené na základě vodivosti, pH a ORP naměřené elektrodami a teplotu vzorku. Naše technologie inteligentní správy senzorů ISM významně zlepšuje operace se senzory. Funkce Plug and Measure zajišťuje, aby nástup měřícího bodu byl rychlý a bezchybný. Digitální senzory technologie ISM nabízejí největší přesnost. Technologie ISM také umožňuje snížit nároky na údržbu pomocí predikativních diagnostických nástrojů, jako je například očekávaná údržba, kalibrační intervaly a očekávaná doba životnosti senzoru. Společnost Mettler Toledo Thornton nabízí široké portfolio inovativních měřících technologií, které vám umožní optimalizovat chemické měření. Díky nim získají chemici a operátoři elektrárny možnost provozovat monitorovací programy efektivněji a účinněji.